stane, tak projedu to rovinku a tamhle zůstanu jistě. No. Máš právě pětňáče? Mám. No tak to jo, to jo. Tak jo. Ale já jenom zádu, přijdu. Jak jsem tam špatně odpočil, tak jsem pochopil. A pak vytáhneš ty mě zase, jo? Dobrý, tak je to domluvený. Je to domluvený, jo. Máme lano? Jsou povolený v poli. Navigátor. Který no jo, říkaj, no jo je... to bych potřeboval nějakého spolivce a navigátor. Taká. O! Dobrý! Dobrý, noha cvětá, dobrý. No, on je dlouhej, no. Ale my máme malé polovně. Ivka, no tohle myslel Matěj pro tu, viď, pro Janu. Ne. Ne. Ne, no takhle se. Já si zahraju myslel. Toho kvůli tomu, aby to bylo robustní, aby to bylo hrát, aby to bylo to stalo. On chtěl totiž staršího a já bych jsem jako vyslechla, bylo to tak vysá, co to je za auto. Tak tak. No. A ne, a byl vyřenej. Už se tam přijde, jak to bylo vyřenej. Říkám, že Pani Krnokoče? Táto, já, když jsme jeli, jel jsem ten kopec, já to byl, teda ono na mě v tom kopci sere, že prostě čekáš, pak tě svezou dolů a čekáš, pak jedeš dvě minuty nahoru, a pak teda čekáš v autě, až se to auto rozjede, v mém případě, jedu nahoru a zase čekám. To byl prostě závod jenom očekání. Tak byste aspoň měli dostat na opravování. A já zrovna ten den nemusel nic opravovat. Výjimečně. Máte si moc nejezděl. Já to se zpátečku, ty vole. Z toho to se odjíhá jak výjimečně. Jsi říká zpátečka? To neznáš, to tam nemáš. Mám základní výhodu. Pohle asi ne, prej. Ne, že to rozhrábeš, ptá poštala. Víte tam někdo si natáhne, mu tam špatně to tolik nahrabe. Jo, špatně, já to špatně. Já si kačkoj. Tam dojede tady. Pročový komisaři nasednou. Můžu jít na hrubu okra. Ale já jsem Zdravá, jo, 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 zdravá, j
Kde jsi sítal? Jsou chlapy, tam jsou vzadu. Už jde být jako odstrkoval. Ja, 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 ja